Minule jsme po třídenní plavbě po Jeniseji na československém parníku Lermontov připluli do ospalého městečka Turuchansk, ležícím téměř na severním polárním kruhu. Kromě lodí je v těchto oblastech nejefektivnějším dopravním prostředkem vrtulník. Spojuje vesničky a samoty rozeseté na obrovské ploše v Tajze. Jednou týdně zalétá i do těch nejvzdálenějších osad jako jakýsi vzdušný autobus. A také my si zde pronajímáme vrtulník, který by nás měl přepravit 200 km hluboko do tajgy, do míst, kde se nacházejí pozůstatky opuštěné železnice a táboru gulagů. Přelétáme veletok Jenisej, v těchto místech má až 5 km na šířku a pod námi je jen divoká neosídlená tajga, jezírka a nekonečné močály. Po necelé hodině letu se pod námi objevují první stopy opuštěné železnice. Jsou to pozůstatky téměř 1500 km dlouhé trati z města Salechard na západní Sibiři do Igarky na Jeniseji. Železnici stavěli vězňové gulagu v letech 1947 až 1953. Nikdy však nebyla v provozu a dnes se jí neřekne jinak než mrtvá trať. A právě důkladné zmapování pozůstatků železnice a přilehlých táborů gulagu 60 let po jejich opuštění bylo hlavním cílem naší výpravy. Přilétáme do osady Janov Stan. Je to jediné obydlené místo v širokém okolí, do nejbližší vesnice je to odsud téměř 200 kilometrů. Kdysi to byla jedna z významných zastávek na budované železnici s místní správou pracovních táborů a železniční stavby. Dnes je zde pouze meteorologická stanice se 2 zaměstnanci a jejich rodinami. Tady máme 2 teploměry, měříme tu vlhkost a tyto další teploměry měří minimální a maximální teplotu. Vrchní stupnice je maximální a spodní minimální teplota. Teď je 1 stupeň nad nulou. A jaká jsou naměřená maxima? Letos bylo minus 48 a v létě 37 stupňů. To je rozdíl téměř 90 stupňů. Naměřené údaje pracovníci předávají vysílačkou každé 3 hodiny do centrály v Turuchansku. Život uprostřed tajgy na jedné z nejvzdálenějších a nejopuštěnějších meteorologických stanic v Rusku je tvrdý. Zásoby z města sem dostávají jen jednou za rok vrtulníkem. Pokud je dostatek vody v řece, občas sem zajede i nějaká loď. Meteorologové si ale nestěžují. Ve volném čase chodí na lov a dřeva na otop je v okolí také dostatek. Ve městě je život mnohem horší. Nejhorší zvíře je člověk, toho je třeba se bát. Tady není z koho mít strach ani z medvědů. Vzájemně o sobě víme, my je nerušíme, oni zas neruší nás. Jen jednou jsem jeden medvěd přišel až pod okna, vylekal ženy a sám hned utekl, ale normálně sem neleze. Je to místní medvěd, nestojí za toho zabíjet. Přijde místo něj jiný, třeba bláznivý s pomatenou hlavou. Medvědi jsou jako lidi, každý je jiný. Jen pár set metrů od meteorologické stanice stojí pozůstatky rozestavěného mostu přes řeku Turuchan. Dál v tajze pak rezivějí lokomotivy. Stavba železnice mezi Salechardem a Igarkou byla přerušena záhy po smrti Stalina v březnu 1953. Ukázalo se totiž, že nemá žádný strategický význam a spojuje jen prakticky neobydlená místa severní Sibiře. Vězni, kteří ji stavěli, a bylo jich přibližně 100 000, byli převeleni na jiné stavby gulagu, případně byli předčasně propuštěni, což se ale netýkalo těch politických. Vedle opuštěných lokomotiv, vagónů a kolejí se v tajze nachází třeba i depo a další stavby. Kvůli působení věčně zmrzlé půdy se násep stával nestabilním už v době stavby železnice.
Stavělo se jen za použití nejprimitivnější techniky a otrocké práce vězňů. Dlouho jsem pracoval ve stavební brigádě. Montovali jsme a ukládali železniční kolej. Rozložili jsme pražce, násep byl už hotový a speciálními kleštěmi jsme na ně ukládali kolejnice. Takovým dlouhým kladivem jsem zabíjel hřeby, 2 silnými ranami každý hřeb. Aleksandr Znovský dnes žije v Petrohradě, tisíce kilometrů odsud. My se vydáváme dál prozkoumat, co z práce jeho a dalších vězňů zbylo. Od meteorologické stanice v Janovstanu vyrážíme pěšky na 30-kilometrový pochod po bývalém náspu. Práce se ve velkém podváděla. Všichni podváděli. Svobodní zaměstnanci, aby měli větší peníze, my jsme to flákali kvůli normám, celé to byl jeden velký podfuk. Například, aby se zvětšil objem náspu, tak když se strážný nedíval, házeli jsme do sypané zeminy kmeny stromů i s větvemi. K orientaci nám slouží staré vojenské mapy a také vytištěné satelitní snímky oblasti, na nichž je násep zřetelně vidět, stejně jako opuštěné tábory Gulagu, k nímž míříme. No tadyhle bude moča, tadyhle je moča. Tady. Tam víc co bude, no. Po 2 dnech přicházíme k táboru, který podle satelitních snímků měl být ve skvělém stavu s minimem spadlých baráků. Plánovali jsme jej důkladně zdokumentovat a vytvořit později jeho virtuální prohlídku. Čekalo nás však kruté překvapení. Z tábora zbylo jen spáleniště. Stál zde 60 let od roku 1953 a vyhořel měsíc před naším příchodem od lesního požáru, aniž by ho kdokoliv podrobně zmapoval a zachytil jeho stav. I další 2 tábory, které jsme v této oblasti objevili, byly ve velmi špatném stavu, poměrně rozpadlé nebo rozebrané od návštěv náhodných lovců či rybářů. Vracíme se po týdnu proto do osady Janovstan. Je začátek září a padá první letošní sníh. Z Janova Stanu plánujeme plout zpět do civilizace k Jeniseji 200 km po řece Turuchan na motorové loďce, kterou jsme sem dopravili vrtulníkem. Bohužel, jak se ukázalo, k loďce nám zapůjčili starý sovětský motor značky Vichr 30, který je znám především svou nespolehlivostí. Pracovníci meteorologické stanice nám jej provizorně pomáhají zprovoznit. Vyrážíme a naše cesta zpočátku kopíruje trasu opuštěné železnice. U Starého mostu potkáváme i místního lovce Ruslana. Je z národa Evenků, loví zde přes léto sám a žije v nedaleké izbušce. Žádá nás o trochu benzínu, ale motor, který se mezi tím přehřál a definitivně vypověděl službu, spravit neumí. Dál už to jde jen s vesly, ale i ta se po pár hodinách rozbíjejí. Proud je zde velmi pomalý a tímto tempem se do nejbližší vesnice dostaneme nejdřív za 10 dní. Odevzdáváme se do rukou osudu a necháváme se pomalu unášet proudem.
Uvědomujeme si tak alespoň mohutnost zdejší přírody. Proti nekonečné tajze je člověk nekonečně maličký. Dlouhé dny nepotkáváme jediného člověka. Teploty klesají k nule, v noci mrzne a přes den stále prší. Nakonec nás po 4 dnech vzala do vletu loď náhodně plující kolem. Cesta zpět do Trůchansku trvá 2 dny. Vracíme se s pocitem jistého zklamání. Zřejmě nejzachovalejší tábor Gulagu v širokém okolí shořel. Kvůli nefungujícímu motoru jsme ztratili mnoho dní a nedostali jsme se ke vzdálenějším táborům u řeky. Z badatelského hlediska se nám tedy příliš nedaří, ale máme ještě pár dní k dobru. Doufáme, že další část našeho pátrání bude úspěšnější.